Vítám vás u čísla ptáka pohromáka a soutěže v hádání. Zkuste uhádnout obrázek dřív, než ho dokončíme. Začínáme! Může to být párek? Tohle je hodně zvláštní. Aha! Racek s tesáky. Nebo ptačí hnízdo? Jahody se šlehačkou? Ňam! Lední medvěd na tenkém ledě. Není to kráva? Jablko z chutí hrušky? Páni, krokodýl! Páni, to vypadá dobře. Moc pěkně jste to uhádli. Navíc už nemáme čas. Uvidíme se příště. Naschledanou!